tuto chvíli budou na taneční parkete nastupovat Šlapanovské pomínky. Potlesk pro ně. Prozradím, že vedoucí souboru a autorkou choreografie je Zdenka Malinová. No a schválně, jestli poznáte, co to bude za skladbu, protože je to písnička o jedné takové nepotopitelné lodi, která se bohužel potopila. Tušíte? Ano, Titanic. Dámy a pánové, milá, proto právě teď na Titaniku připlouvají, nikoli aby se potopili, ale aby vystoupali co nejvýše ve vašem hodnocení Šlapanovské pomněnky.